večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Myslím, že jste to taky zachytili, že Bill Gates se rozvádí po 25 nebo 27 letech dokonce. To je strašně zajímavý, že jo? Bill Gates, jeden z nejbohatších mužů světa, teď je druhý nebo první. A stejně se rozvedou po 25 nebo 27 letech. A to nejsou jediný. Předtím Jeff Bezos, majitel Amazonu, taky rozvod. Mě to teda uklidňuje, když ty takhle bohatý se rozvádějí, tak je možný, že to funguje v obráceně, že čím míň jaksi prostředků máte, tím víc držíte spolu, protože jde o to dorubat se k další výplatě. A možná nás to víc spojuje, ale zaujalo mě to, že takovýhle lidi si netrápí tím, že by se doma jaksi namačkaný v kuchyni hádali o to, jak víc peněz má zítra, můžou si najít soukromí, nemusí si lézt na nervy, patří jim ohromný kus Spojených států. A stejně, a pak mě ještě zaujalo víc, že oni v tom zdůvodnění říkají, že už nemají spolu jako manželé kam růst. A jsem vůbec nevěděl, že se má růst. Já myslel, že když jste tolik let s někým, že už jste jako prorostlí v podstatě a už jste jako na všechno zvyklí, i na nějaký ty drobný chyby a tak. Ale kam by se mělo růst? Pak jsem si říkal, že za sebe bych mohl říct sebe kriticky, že já rostu možná. Ale o Ivance nevím, jestli roste. Ale svým způsobem je to i útěcha. Tolik peněz, tolik majetku a vztah to nezachrání. Takže je možný, že pro nás může být svým způsobem útěchou, čím míň těch peněz máme, tím víc možná najdeme zábavu v sobě samotnej.